Ještě před 7 lety měla česká armáda vojáky základní služby. Na konci roku 2004 se vedení české armády po 140 letech rozloučilo s takzvanými základňáky. Česká armáda se na začátku roku 2005 stala vojenským sborem složeným z profesionálních vojáků. Jestliže výcvik vojáků základní služby trval 3 měsíce, výcvik specialistů profesionálů bude trvat 3 až 9 měsíců, čili bude to mnohem hlubší, bude tam podstatně víc fyzické připravenosti, řekněme i adrenalinových sportů, výcvik přežití v sebeobraně. A hodně tam bude výcvik na simulátorech a trenéžerech, čili výcvik celkově by měl být atraktivnější, efektivnější, ale bezpečnější. Vysvětlil na konci roku 2004 tehdejší šéf armádního ředitelství výcviku Jiří Haleška. V roce 2006 přestalo být porušením zákona, když se někdo z Čechů zapsal do francouzské cizinecké legie. Nejen o tom bude řeč v následujících minutách. Hostem dnešních impulzů je Stanislav Gazdík, muž, který vstoupil na začátku 90. let do služeb cizinecké legie a byl v ní 15 let. Vítejte v Rádiu Impuls, přeji hezký dobrý den. Dobrý den. Co se vám vybaví, když se řekne slovo rozhodnutí? Rozhodnutí je, že chlap, který něco chce dokázat, tak musí mít nějaký impuls. A impuls lidský, neboli pro mě chlapský, je ten, že rozhodnu se a nehledám, jestli to je správný nebo špatný. Rozhodnu se a jdu za svým cílem. I když to bolí, protože vážit, jestli děláte dobré či špatné rozhodnutí, to je asi to nejtěžší na rozhodnutí jako takové. Právě, že člověk by to neměl vážit, že prostě by měl jít za svým citem, pocitem nebo chutí a neměl by se koukat nebo hledat nějakou jakoby výjimku nebo přemýšlet hodně dlouze o tom, co, proč se rozhodnout a jestli to je dobrý a jestli to bude špatný. Prostě neváhat a jít. Jak často vám vaše okolí říká, že jste střelec a teď nutně nemusí myslet na vaši profesi, tedy profesi snajpera v cizinecké legii? Tak střelec mi lidé moc neříkají, mám proto spíš jiný slovíčko a to je mimozemšťan. Tak vám říkají? Tak mi říkají mimozemšťan, že vlastně asi tím, kde jsem byl a co jsem zažil, co jsem viděl, tak hodně takových lidí asi není, nebo možná, já si myslím, nebo vím, že je, ale nechcou o tom tolik otevřeně mluvit. Já jsem zastáncem toho, že bych chtěl trošku zmínit ten mýtus té cizinecké legie, že už, nebo vlastně od těch 70. let, možná i dříve, to nejsou žádný vrazi a najmutí žoldáci, ale jsou to, je to profesionální armáda, která plní zájmy státu. Jak často se právě setkáváte s tím, že to okolí na straně jedné říká, to přece musel být bláznivý nápad v roce 1990, respektive 91, se rozhodnout vstoupit do francouzské cizinecké legie, a propo dodám, že vy jste chtěl zůstat v armádě České republiky a ze základňáka se stát profesionálem. Nevyšlo to. Zároveň jste chtěl být policistou, to také nevyšlo. Z jakých důvodů tehdy? Tak když to vemu postupně, tak armáda, byl jsem vlastně u průzkumného vojska, byl jsem v Prešově na Pejsce, tam jsem měl docela dobré výsledky, vlastně nejlepší průzkumák východoslovenského kraje a tak dále, tak dále. Tak mě to jakoby nějak nevědomě armáda si bavila, nebo byl jsem asi na to stavěný, když mě nějak dříve uniformy nějak moc nepřitahovaly. Ale líbilo se mi to na to, jak to tenkrát u nás v armádě vypadalo, tak jsem měl i docela dobrý výcvik i náplň těch dvou let, takže jsem si to užíval a chtěl jsem dál pokračovat a chtěl vlastně v 90. letech zakládali jednotky OSN a když jsem poslal svoji jakoby přihlášku, tak mi řekli, že nemůžu, protože berou jenom nástupní termín podzim a já jsem nastoupil na jaro. Ale říkám, jakoby, když jsem psal na velitelství, jak je v tom rozdíl věkově, no prostě máme takové stanovy. Takže to nevyšlo, tak jsem se vrátil domů a podal jsem si po asi chvilce, ani ne po měsíci, přihlášku na policejní školu, že jsem chtěl vstoupit do speciální policejní jednotky. A tam mě zase nevzali z důvodu, že by museli zaplatit odstupný škole, pro kterou jsem se vyučil. Dříve to byly hutní montáže, byl jsem vlastně vyučený montér ocelových konstrukcí, prestižní studijní obor, takže by museli nějakou částku zaplatit. To si řekli, že nechcou, nebo nechtějí, tak řekli, že mě nevemu, neboli spíš řekli, že jsem neudělal psychotesty. To jsem se tvářil trošku kysele, že jsem si říkal, že bych byl až tak, jak se říká, mimozemšťan, to asi ne.
No ale potom, když jsem se rozhodnul odejít do těch cizinských legií, ještě můžu udělat takovou vsuvku, že se mnou, když jsem pracoval v hutní montáži, tak byl kolega, který právě strávil 13 let v cizinských legiích. A ten byl vždycky ve skladu, vzadu, a vždycky popíjel červený víno a měl tam ještě tu fotku s uniformou a já jsem se ho zeptal, prosím vás, nebo Josef se mnou a říkám, Josefe, můžeš mi říct, co to máš za tu fotku? No, to jsem byl, jak jsem byl v legii. A já, to bylo super. A ta červená stuha, jsem ještě nevěděl, co to je. No, to je to nejlepší, co může být. A já říkám, a co to je? To jsou výsadkáři. A já, To byl první váš náborář do cizinecké legie. Dá se říct, ale já jsem se ho nikdy na nic jakoby pořádně neptal, takže jsem si říkal, cizinecká legie, výsadkáři, a pak jsem ještě se dozvěděl, že tam je speciální jednotka, dříve se jmenovali KRAP a teďkom to je vlastně GCP, to je Group Commando Parachutist, a je tam vlastně 25 lidí ze 7100 lidí. Takže to je, dá se říct, taková elita elity. Tak můj cíl byl legie, výsadkáři a speciální jednotka. A s tím jsem prostě odešel. A uspěl jste. V roce 1991 jste byl přijat do francouzské cizinecké legie. Vzdal jste se i českého občanství, protože v České republice by vám tehdy hrozil trest, pokud byste přijel do České republiky. Bylo to těžké říci, budu jenom francouzským občanem? Tak já si myslím, že i dnes se tak cítím, že pas nebo občanka to je jenom papír. Důležité je, co člověk cítí, jaký má pocity. Já se cítím, můžu říct, že na jednu stránku věcí se cítím strašně svobodný, protože se necítím ani jako Francouz a necítím se ani jako Čech, protože mám ještě slovenskou krev v sobě, že rodiče byli Slováci. Takže jsem takový jakoby samostatný člověk s tím myšlením, samozřejmě, že administrativně mám tady velký problémy, nebo mýval jsem, když jsem cokoliv chtěl vyřídit, tak běžte tam, já ještě vedený jakoby důchodce, tak pro vás nemáme škatku, nevíme, kam vás máme přihrádku zařadit a tak dál, tak můžu říct, že jsem měl strašně velký problémy. Už jenom paradox, když jsem si chtěl vlastně udělat tady zbrojní průkaz, tak mi řekli, že tam byl jeden paragraf, který Francouzi nevěděli, jak se k tomu mají postavit, a český úřady mi řekli, že prostě bez toho mi to nemůžou vydat. A si říkám, není tam nějaká možnost to nějak neobejít, ale jakoby, abych to mohl, no, sloučení s českým občanem. A to jsem zrovna byl s mojí tehdejší jakoby přítelkyní a bavili jsme se, že byl jsem, že jednou ženatý, jak jsem byl v legii, měl jsem Češku, a pak nakonec jsme se rozešli a říkám, že ona přišla domů od rodičů a říkala, že slyšel, nebo si bavili, že jestli uvažuje o svatbě a tak dále. Já jsem říkal, ne, zapomeň na to, jsme si říkali, že do svatby nepůjdeme a tak dále. A asi po 14 dnech a říkám, a co říkáš na tu svatbu? A ona, co jsi tak rychle rozmyslel? A já říkám, no víš, že já si myslím, že by to mohlo být jakoby správný. Že? A pak jsem řekl na rovinu, že jde o to, že když se sloučím s českým občanem, tak vlastně ten paragraf vyskočí a já tím pádem můžu získat zbrojní průkaz. Takže teď si vlastně dělám z toho srandu, že jsem se oženil kvůli zbrojnímu pasu. Vy nakonec jste vlastně odešel po 15 letech z cizinecké legie. To jste musel? Nebo už jste cítil, že vám cizinecká legie a zaměstnání v cizinecké legii nic nenabízí? Bylo to, že jsem se dostal na samý vrchol a cítím, že jsem kreativní člověk. A kdybych vlastně tam už jsem ty poslední 2,5 roku jsem odešel proto, abych se připravil na ten civilní život. To znamená, že sepisoval jsem spisy pro svoji knihu, více jsem sportoval, uklidnil jsem se, protože člověk, když jsem byl v těch speciálních jednotkách, tak můžu říct, že jsem byl takovej trošku robot. To je i máma, když jsem přijel, pocházím ze severní Moravy, z městečka Orlové, a máma, když jsem šel do parku a vracel jsem se, tak mi říkala, koukala na mě z okna a říkala, ty nikomu nemusíš říkat, že jsi voják, ty pochoduješ na tom chodníku. A když mi viděla právě, když jsem už byl v té Aubáni, jakoby ke konci, tak mi říkala, ty jsi úplně jiný člověk. Že jsem se sklidnil, je to pravda, že ten drill a to všechno už tam jakoby nebylo tolik, tak ten organismus se prostě uvolní a člověk, aniž by věděl, tak se trošku změní.
Je to od začátku tak, že když se člověk rozhodne jít do cizinecké legie, rozhodne se opustit svoji rodnou zemi a stane se tím, co lidé označují lidově jako žoldák. A propos, vadí vám to, když i dnes vám někdo řekne, ty jsi bezesporu byl žoldák, protože jsi byl v cizím žoldu ve francouzské cizinecké legii? Tak vadit mi to nevadí, pokud ten člověk má trošku inteligenci, tak si s ním o tom popovídám a vyvrátím mu jeho jakoby názor, protože si řeknu, o tom nic neví, tak ho můžu do toho trošku zasvětit, ale když vidím, že ten člověk je jakoby nepřístupný, že je uzavřený, tak tady to vleze, tam to vyleze a neřeším takový situace. A vrátím-li se k té věci, tak když člověk vstoupí do hierarchické organizace, tak přece jen v mnoha ohledech ztrácí svobodu rozhodnutí a tím se vracím ke slovu rozhodnutí. Přemýšlel jste nad tím, že je to svazující? Že člověk ztratí svobodu, je součástí hierarchické organizace, musí poslouchat rozkazy, nevybírá si, do jaké mise půjde. Naprosto s váma souhlasím. Ale já jsem to vzal zase trošku jinak. Já jsem si říkal, že jsem se přihlásil, nebo chtěl bych udělat 15 let, protože tam je vlastně smluvní chod, to znamená první smlouva je na 5 let a pak se podepisují smlouvy co 3 roky. Kdyby člověk nebyl správný nebo profesionální, tak by mu vlastně ani další smlouvu neumožnili. Takže to spadalo jakoby tady do toho. A já jsem si říkal, když už tam budu těch 15 let, tak prostě budu to dělat naplno ze všem všudy, abych načerpal co nejvíce informací, abych si odnesl co nejvíce informací, možností a vědomostí, no a potom vlastně pojedu nějaký svůj nový život. Samozřejmě neuvažoval jsem až tak daleko, ale průběžně, protože člověk musel na sobě strašně hodně pracovat. Bylo to strašně dřiny. Bylo to kolikrát, asi jednou se mi tak trošku jakoby svědomě říkalo, asi už máš dost, ale říkám, ne, to jsou prostě to období. Kdy to bylo? V jakém období? To bylo, když jsme byli na těžké misi v Mitrovici. V 98. A tam to jsme byli vlastně 4 měsíce ve stresu. Dodám, že vy za sebou máte 11 bojových misí v bývalé Jugoslávii, v Kongu, Kamerunu, v střední Africe. Ta mise v Mitrovici byla ta nejtěžší. Každá mise byla těžká, ale každá mise byla jinak směřovaná, jiné podnebí, jiné nasazení a tak dál. Ale co je nejhorší, je být v kontaktu 4 měsíce s těma agresivníma lidma, které jsou buď na jedné nebo na druhé straně, ale problém je v tom, že my jsme byli vždycky jakoby pingpongový míček mezi dvěma stranama a než oni si vyřeší problém, tak člověk vlastně schytává ty různé rány, kameny a vším možnými střelbou a vlastně taky nemůže nějak zasahovat, protože to není jakoby nasazení to, že by tam vyčistil tu zónu. To je zamezit přístup jedné nebo druhé strany, to byla naše mise, a prostě udělat všechno pro to, aby ta jedna nebo druhá strana přes ten most neprošla. Takže člověk jakoby 4 měsíce s tímto, v 5 minut alert, člověk když poslouchá třeba měl Volkmana, poslouchal nějakou hudbu, zvuk vědomí, jakoby podobné píšťalce, tak už vstával, jestli se něco děje, prostě opravdu ve stresu to bylo. Radio Impuls vysílá Václav Moravec. Připomínám, že hostem u mikrofonu Rádia Impuls je dnes muž, který prožil 15 let svého života v cizinecké legii. Stanislav Gazdík. Změnil se v uplynulých 20 letech váš pohled na smrt? Já si myslím, že celou dobu mám stejný pohled. Ten byl jaký? A je? Když přijde, tak přijde. A počítáte, kolik lidí, když vaší profesí byl snajper, kolik lidí jste zabil? Počítat člověk, jak se říká, nepočítá, protože nevedu si statistiky z toho, abych potom si řekl, jak třeba při zápase basketbalu dal jsem 20 košů a mám z toho tolik bodů. Jsou to, si myslím, informace, které jsou hodně osobní a i z profesionálního hlediska, to znamená i třeba, když se zeptáte doktora, kolik lidí mu umřelo pod jeho rukama, tak si myslím, že taky by to nebylo profesionální z jeho strany říct, aniž by to byla jeho chyba nebo cokoliv, že jo.
že kolik jakoby lidí bylo. Člověk... Ale přeci jenom ten lékař žije s tím, že nejdřív se mu snaží pomoci. Bezesporu snajper má asi jinak nastaveno tu úvahu, proč někoho zabíjí. Určitě, ale když to vememe trošku z širšího pohledu nebo nadhledu, tak vlastně snajper pomáhá svý jednotce nebo svýmu týmu k zastavení určité činnosti, nebo jo, takže vlastně ty faktory jsou podobný, akorát je tam jiná zbraň, jiný materiál, jiné prostředí, ale myslím si, že je to úplně sobě, nechci říct podobný, ale směrově. Nedělá to člověk, když to vemu, žádný profesionální voják, krom, že by udělal nějakou svou osobní chybu, nezaleze někde do roští, nenamíří, nekoukne do toho dalekohledu a nevystřelí. Je to vždycky nějaká mise, i to rozhodnutí je vždycky kolikrát strašně sekundově napjatý. Jo? Kolikrát se nám stane, že jsme třeba 4 snajpři na jednom, jakoby na určitých pozicích a musíme vystřelit 4 na jednou, aby to vypadalo, že to je jenom jedna, jakoby jeden výstřel, který by zmatl ty lidi v tom údolí nebo někde a nešli třeba hned po našich pozicích a tak dále, takže je to šílené napětí, ale člověk právě tím drillem a reálným tréninkem se dostává do takových situací, že prostě v tom terénu si musí poradit. Vy jste před 5 lety si založil firmu, která školí, říkám to správně, školíte lidi v rámci různých bezpečnostních služeb. Policie, koho ještě? Armáda, bezpečnostní složky, civilní sektor a ostatní. Dá se říci, že člověk, když pak opustí cizineckou legii, získá i větší nadhled a přemýšlí o některých těch konfliktních situacích, protože se pohybujete po celém světě v rámci krizových oblastí? To taky, ale myslím si, že dobrý instruktor neboli dobrý pedagog je vždycky po určitých, jak bych to řekl, situacích. To znamená, byl v tom terénu, reagoval takhle, dělal něco, udělal to třeba i špatně, ale pak se snažil ty chyby napravit a dělal to trošku jinak. To znamená, my když chodíme na různé školení, tak vlastně ukazujeme těm lidem nebo těm profesionálním agentům a tak dál, že pozor, můžete to dělat jednodušejc a budete mít větší úspěch nebo míně problémů po té akci. Takže vlastně rozšiřujeme jim obzor. Já třeba, když jezdím, teď jsem byl nedávno v Polsku, cvičil jsem ochranku prezidenta a to bylo úplně stejný. Mě se to vždycky líbí, když já někde přijdu, mám vlastně jsem nízkého vzrůstu. A propo, kolik měříte? 1,73 m. Jen jsem chtěl ještě také dodat, když jsem mluvil o francouzském občanovi, kterým jste v důchodu, tak dodám, že jste se narodil v roce 1970. O to je to pikantnější. Důchodce, ročník 1970. Ale přerušil jsem historiku o... Takže a ty výcviky, třeba ty semináře, to je sebeobrany, tak většinou lidi se kouknou na mě a řeknou, kde je instruktor. Ten malej, ten instruktor, ale při prvním kontaktu nebo tom nějakém technickém aspektu, tak hned ti lidé změní tu myšlenku, protože hned vidí, já cítím nebo vidím, ten člověk to umí. Ten člověk má nějaké zkušenosti a to jde i vyzařuje, máme vlastně tu nějakou auru toho, že prostě byl jsem tam, dělal jsem to. Říkám, hoši, bacha na to, dělejte to trošku jinak, abyste neměli ty problémy. Ve kterých krizových oblastech jste byl, když jste pak opustil cizineckou legii, protože jsem vyjmenoval, respektive zmínil 11 misí a vyjmenoval některá teritoria Jugoslávie, Kongo, Kamerun, Střední Afrika. Ve kterých oblastech jste byl, co by instruktor pak po roce 2006? Tak už jsem byl, školil jsem v Kongu, security pro civilní z firmy, byl jsem v Hongkongu, policejní školu, v Polsku, v Čechách, na Slovensku, v Německu, ve Španělsku, v Bulharsku, v Maďarsku, prostě v Portugalsku. Takže ve Francii, že jo. Takže jakoby těch států je docela hodně, ale já říkám, nejedu na kvantitu, ale na kvalitu. Já kolikrát třeba, když dostanu nějakou smluvní nabídku, tak se kouknu, kdo, co, proč,
a když uznám, že by to mělo být, mělo nějaký ten smysl, tak prostě jdu do toho, protože to je příprava, člověk se musí, jsem profesionál, dneska ráno taky, 6 hodin jsem si šel zaběhat, 10 kilometrů jsem si dal, protože tělo to potřebuje, že? Člověk si říká, nemůže usnout na vavřínech, již už má nějakou pozici a tak dále, takže člověk celou dobu na sobě, jak intelektuálně, tak fyzicky musí pracovat, aby prostě to mělo tu profesionální ten profesionální jakoby obal, ale i lidé si řekli, ten člověk, co dělá, je to, to co my potřebujeme. Jaké mýty podle vás panují o cizinecké legii? Tak zaslechl jsem několik těch mýtů, že prostě jsou to vrazi, že to jsou žoldáci většinou, že jo. Ale jak říkám, nebo jak už jsme se o tom bavili, to jsou lidi, kteří o tom nic nevědí, nehledají ani nějaké informace, ani se jim nedivím. Máme hodně typů, teď třeba když školíme security, máme vlastně projekt z Evropské unie, je to zajímavá práce, ale z mého kolegu, který školí komunikaci a vlastně psychologii, tak to je taky sebeobrana, co to je. Militantní, já jsem antimilitantní, to znamená, že prostě on o tom nechce vůbec nic jakoby slyšet, ale já říkám, člověk není o tom, že když se učí sebeobranu, tak se chce učit prát. Já mám hodně lidí nebo hodně skupin lidí, kteří stačí příklad, jednou jsem byl na návštěvě u kamaráda, který je letecký technik. Přišel jsem k němu, jsme se seznamovali, říkal Stan, co děláš ty, tak jsem mu ukázal pár věcí, že jo, to byla modřina tady, modřina tady, modřina tady, letecký technik, sebeobrana, co to je, když jsem přišel po druhý, tak se zamknul, že tam nejsme. A 6 měsíců na to byli někde v centru v Praze, že byli jakoby s partou slavit něco, vyšli ven, přepadli je 2 Ukrajinci a ten mu usahal jakoby do bundy, že mu krade peněženku a on aniž by chtěl, tak si připomněl na to, co jsem mu já udělal a pak mi volal a říkal, Stano, 2 prsty mi zachránili život. Takže použil. Bože, ani jakoby nevědomě, ale s tím, že já jsem zastánce toho, že můj jakoby styl je trošku tvrdší, protože nepoužíváme hodně chráničů, ale jedeme jakoby tělo na tělo. První fáze je dobrá s tím, že to tělo se utuží a má jinou reakci při tom bolestivém úderu. A další fáze je toho, že prostě je to reálnější výcvik. Že na ulici taky člověk nenosí chrániče, staví se k tomu trošku jinak a je to prostě, ty faktory jsou trošku jinačí. Když člověk absolvuje 11 misí v nejrůznějších koutech světa, stane se cyničtějším? Z určitého pohledu možná na určitou věc ano, ale pak si myslím, že to je všechno, jak je člověk vyrovnán, vyvážen, jaký má pohled na ty věci. Sklidnila vás cizinecká legie? Já jsem byl vždycky klidný člověk. Právě proto jsem si asi vybral i tu snajperskou práci. I teď jsem klidný člověk. Sice když chodím někdy na golf a netrefím míček, tak se trošku jakoby na to nazlobím, ale to je jenom tím, že člověk to chtěl udělat dobře a mu to nevyšlo. Ale celkově jsem klidný člověk, i vyprovokovat mě je docela těžký, protože na to, co člověk má za sebou, by mohl udělat určité věci. Ale k tomu třeba je další taková historka, že jednou jsme se haštěřili doma se ženou, s Janou, a mě jakoby trošku bouchla a já říkám, jaj, to je domácí násilí. Ale se mi strašně líbila její reakce. Se na mě koukla, usmála se a řekla mi, myslíš si, že by ti někdo věřil? Francouzský občan se slovenskou krví, navíc Moravák, který používá sůl. Říká Stanislav Gazdík, který byl 15 let v cizinecké legii. Děkuji, že jste byl hostem Rádia Impuls a těším se příště na shledanou. Děkuji za pozvání.